kapel. Kluci, ale teďkom se neptám, ano, teď se někdo usral a vypadá tak, kdyby tady chcí pes, no spíš několik dnů. Ale kluci, máme tady Fuezu Armu a já se vás zeptám, váš názor na bulvární novináře, co si o tom myslíte? Jedem, tam od začátku. Reklama zadarmo. Jasný. Je negativní reklama, je reklama a prostě tohle člověk neovlivní, bulvár tady bude vždycky, že? Jasný. Co si myslíte o tom, že zkreslou informace nebo lžou? Budeme se bavit o diskote nebo o akci, která měla být Zefíru, kam jsem se já těšil? Tak to každopádně, prostě to je snaha udělat senzaci prostě z každé píčoviny. Prostě zakomplexovaní čuráci. Krysi. Nějaká Katka, Frouzová, ty vole, si tam... A viděli jste moje video... Co jsem dal, jak se peru já s bulvárníma novinářima, jak jsem si přilepil na hlavu nabitel, ne? Ale já musím říct si, to je David Zápal, to je největší čurák všech čuráků, všech smrtů. A tenhle ten člověk v životě snad nenapsal nic pravdivého. On vezme něco, co má částečně pravdu a celý to překroutí. Takže zdravíme Davida Zápala, a myslím, že to je super CZ, takže příště mi vykuř čuráka, debile. Moje maminka, až tohle video uvidí, tak mi zase poděkuje, ale mě to nezajímá. Vrátíme se k vám, kluci. Mně se líbí váš styl života. Já jsem vyrůstal na ulici, ale když řeknu, že jsem vyrůstal na ulici, tak tím myslím opravdu na ulici. Bydlel jsem v kanálech, bydlel jsem ve skvotech a tak. Nikdy jsem nevzal do ruky injekční jehlu, nikdy jsem do svých 30 jsem nespustil žádnou drogu. Já jsem